Ahoj kamarádi, já vás vítám u dalšího krátkého videa. Dneska si povíme, jak mít krásné cukety. Občas u cuket bývá takový problém, že nám mladé plůdky začínají od konce žloutnout, hnědnout a nakonec vlastně ani nedozrají a už se nevylepší, už nikdy nezazelenají. Pokud se vám toto u vašich cuket stane, znamená to, že nejsou oplodněné. Cuketa totiž není rostlina samosprašná, to znamená, že musí dojít k oplodnění samičího květu tím samičím. Já vám hned ukážu, jak to vypadá a jak tomu zabránit, aby se vám toto nestalo. A já vám hned ukážu, jak ty cuketky správně oplodnit, protože se může stát i u vás, u nás se to stalo těmi mrazy, že je málo včel a je to tady hrozně znát, že ty plody nejsou tak často a tak dobře oplodněné. Když vám vyroste takhle plod cukety, tak se u něj objeví květ. To je samičí květ a potom jsou samostatné květy, které jsou takto na dlouhém stonku a to jsou květy samčí. Tady zrovna můžete vidět další samičí, kdy máme vlastně ten plod a z něho vyrůstá květ. Já si teď malinko ten květ takto rozevřu. Můžete vidět, že tady jsou mravenci a takový ty broučci černí. To nám ale nevadí. Utrhneme si jeden samčí květ. Opatrně si odstraníme ty okvětní lístky. A jednoduše opílíme ten samičí květ. Takto ze všech stran. A potom ho tam můžeme takhle také nechat. V jednom komentáři se mě někdo ptal, jestli dorůstají potom další samčí květy. Ano, pokud ta rostlina roste správně, dobře ji hnojíte, tak nejenom ty samičí květy se vám budou dále objevovat, ale i ty samčí. Takže pokud ho takhle utrhnete, tak se nic neděje, protože by měly správně růst další a další květy. Tady můžete vidět také samec. Tady dokonce jeden upadl. Tady ten už bude oplodněný, opilovaný. A už jsem dvě cukety letos sklízela, takhle jsem si je opilovala a je to opravdu jednoduché. A tato cuketa vypadá moc krásně. Já doufám, že se vám dnešní video líbilo, budu moc ráda za like, sdílení, nějaký komentář a mějte se moc krásně. Ahoj!